Zapsání památky do seznamu světového kulturního a přírodního dědictví, čili mezi památky UNESCO, je aktem, kterým celé světové společenství prohlašuje: toto je na celém světě výjimečné a jedinečné, je to naším společným dědictvím a my se to zavazujeme chránit v zájmu nás všech. V České republice není mnoho kostelů, o nichž můžeme tvrdit, že jsou naprosto unikátní stavbou, jaká nemá ve světě obdoby. Ale poutní kostel svatého Jana Nepomuckého ve Žďáru nad Sázavou k ním rozhodně patří. Nejen architekturou či duchem místa, ale také tajemnou symbolikou, která je spjata se jménem autora tohoto kostela, barokního architekta Jana Blažeje Santiniho Eichla. Co vedlo tohoto geniálního architekta k odhodlání postavit na Zelené hoře kostel s hvězdicovým ambitem? A proč je tento kostel tak unikátní v kontextu evropské sakrální architektury? A byl to jen výsledek kultu oblíbeného světce a mučedníka? Nebo byl záměr hlubší a teprve čeká na své odhalení? Poutní kostel se na první pohled vymyká dobovým uměleckým normám. Originálním způsobem se tu snoubí gotika s vrcholným barokem, a to bezesporu velmi působivě. Při vstupu do kostela jste uchváceni mirakulózní hrou světelných paprsků, které jakoby chtěly podtrhnout význam patrona české země, jehož jméno kostel nese, svatého Jana z Nepomuku. Právě u něj totiž začíná historie tohoto místa. Jsme v chrámu svatého Víta na Pražském hradě. Tady je totiž hrobka českého patrona a světce Jana Nepomuckého se stříbrným náhrobkem z roku 1736. Abychom však pochopili jeho význam i důvod, proč poutní kostel na Zelené hoře u Žďáru nad Sázavou nese jeho jméno, musíme zamířit hlouběji do historie, přesněji do 14. století. Jan Nepomucký zastával v době vlády českého a římského krále Václava IV. Významnou funkci generálního vikáře. Jako královský zpovědník se dostal do sporu se samotným králem, jemuž údajně odmítl vyzradit zpovědní tajemství královny Žofie. Dnes nemůžeme přesně určit, zda za jeho mučednickou smrtí byla Václavova žárlivost nebo politika. Shodou okolností totiž ve stejné době stvrdil Jan volbu kladrubského opata, čímž oslabil králův vliv, a tomu velmi záleželo na tom, aby mohl ovlivňovat personální politiku církve. Mnohé nasvědčuje tomu, že králek až zuřivé nenávisti vedlo právě zachování zpovědního tajemství. Osobně byl přítomen umučení. Zřejmě chtěl mít jistotu, že případně vyzrazené zpovědní tajemství uslyší jen on. Sám prý dokonce Jana pálil pochodní na boku.
aby se zbavil zmučeného těla, dal ho tajně svrhnout v těchto místech z Karlova mostu do Vltavy. Utajit Johánkovu smrt se ale Václavu IV. Nakonec nepodařilo. Tělo se objevilo o něco později kus dále po proudu. Podle legendy bylo místo, kde se tak stalo, označeno 5 svítícími hvězdami na hladině. Legenda o mučedníkovi přetrvávala věky. Víra v nadpřirozené Janovy schopnosti dosáhla svého vrcholu v dubnu 1719, kdy došlo k exhumaci a prozkoumání ostatků Jana Nepomuckého. Přítomné čekal úžasný a vpravdě mysteriózní objev. V těle mučedníka byla nalezena tkáň, která před zraky svědků nabobtnala a zčervenala. Byla označena jako vikářův jazyk. To bylo rozhodující pro Janovo svatořečení a také pro počátek historie kostela svatého Jana Nepomuckého na Zelené hoře u Žďáru nad Sázavou. Zázračný objev totiž vedl opata žďárského kláštera Václava Vejmluvu k rozhodnutí uctít svého oblíbeného svědce stavbou poutního kostela. Václav Vejmluva byl mimořádně schopný člověk, hluboce věřící, skvělý hospodář a také dlouholetý přítel jednoho z nejlepších architektů své doby, Jana Blažeje Santiniho Eichla. Právě toto jejich přátelství je příčinou, že kostel na Zelené hoře je v nepřeberném množství kostelů, kaplí a soch dedikovaných Janu Nepomuckému něčím naprosto ojedinělým a nezaměnitelným. Santiniho nejvýznamnějšími klienty byli právě opati klášterů. Stal se architektem, jemuž dnes můžeme přiřknout zhruba 60 převážně sakrálních staveb a mnohé z nich jsou považovány za špičku evropské architektury své doby. Ale ještě než se Santini pustil do práce na poutním kostele, zadal mu opat Vejmluva přestavbu konventního kostela na Nebevzetí Panny Marie. Nezaměnitelný rukopis se projevil zejména v úpravách jednotlivých lodí kostela, ale i v jeho zázemí. Santini byl opatova velice šťastná volba, protože bazilika pod vedením geniálního architekta doslova rozkvetla a s ní i celý areál žďárského kláštera a okolí. Jan Blažej Santini totiž realizoval i drobnější úpravu studniční kaple Panny Marie, navrhl budovu šlechtické akademie a konírny, oživil areál stavbou prelatury, postavil morový hřbitov a řadu dalších staveb. Stavbou, která se zcela vymyká zažitým představám o církevní architektuře a dnes je uznaným klenotem světového kulturního dědictví lidstva, je pak poutní kostel svatého Jana Nepomuckého na Zelené hoře nad Žďárským klášterem. Samozřejmě zásadním rozhodnutím byla volba místa, kde bude kostel stát. Bylo třeba spojit funkci poutního kostela a výjimečnost jeho architektonického řešení. Jako nejvhodnějším se pak ukázalo toto návrší, protože právě tady se kostel mohl a stal dominantou celého kraje. Počátkem 18. století bylo návrší porostlé hustým lesem, také se mu říkalo Černý les. Aby se stalo poutní místo skutečnou a viditelnou dominantou, bylo třeba les vykácet a dostalo i nový název – Zelená hora. Odkazovalo tím i na rodiště Jana Nepomuckého, ležící v blízkosti západočeského Nepomuku. O tom, že se jedná o ideální místo pro poutní kostel z hlediska dominanty v krajině, nikdo nepochyboval.
Ovšem pravdou je, že místní podnebí i ona exponovaná pozice v kraji kostelu svatého Jana Nepomuckého příliš nesvědčily. Jednou bouře zničila krovy kostela. O pár let později uhodil blesk a schořela část střechy. Povětrnostní vlivy také způsobovaly rychlé stárnutí stavebních materiálů. No, Vysočina. Jakýmsi opěrným bodem Santiniho návrhu se stal obrazec hvězdy. Architekt vycházel z legendy, podle které se nad tělem mučedníka zjevila korunka s pěti hvězdičkami. A pětka, odkazující v křesťanské symbolice na pět Kristových ran, se promítla hned do několika základních návrhů. Ve světě architektury církevních staveb se Santini rozhodně nedržel zaběhaných konvencí. Respektoval sice, že jde o poutní areál, ale jinak lze jeho návrh hvězdicového tvaru kostela považovat za umělecky originální dílo, jaké nemá obdoby. Přesto bylo mnohými nepochopeno. Ještě v roce 1886 je kostel ve vyjádření člena centrální komise architekta Friedricha Radnického popsán jako zjev výtvarně záhadný. My už víme, že spíš geniální a nadčasový. Tvar kostela totiž připomíná fraktály. To jsou geometrické obrazce s opakujícími se prvky. Fraktály přitom začaly být zkoumány až ve druhé polovině 20. století. První práce na stavbě areálu patřily kostelu v centrální části. Začaly 13. srpna 1719 a jak je doloženo, dělníkům šla práce pěkně od ruky. Hrubá stavba kostela byla hotová již v roce následujícím a 22. září 1722 byl poutní kostel slavnostně vysvěcen. V následujících letech se pak začal na půdorysu desetícípé hvězdy zvedat ze země i ambit obepínající areál. Poutníci byli vpouštěni ke kostelu pěti branami, jejichž střechy zdobilo pět soch ctností Jana Nepomuckého. Dnešních dnů se zachovaly pouze tři z nich. Dominantní je ctnost víry, která hledí dalekohledem na nebeskou polárku. Zbývajícími dvěma jsou zdrženlivost a čistota. V ambitu je celkem pět kaplí a ačkoliv se to tak zvnějšku nemusí jevit, jeho funkce nebyla pouze estetická. Geniální Santini věděl, že poutníci by daleko od domova jen těžko hledali na zelené hoře přístřeší a do Žďáru to byl přece jen kousek cesty. Ambit se tedy stal také útočištěm před nepřízní počasí, dokonce i místem, kde bylo možné přenocovat. Věřícího barokní doby, který přicházel k nově vystavěnému kostelu, musela nepochybně zaujmout mnohost vertikálních tvarů a brzy jistě podlehl kouzlu neobvyklé stavby. Její symboliku možná zcela nepochopil, ale to nijak neoslabilo účinek, jakého chtěli stavitelé dosáhnout. Pochopitelně většina poutníků vstupujících do kostela, a to platí až do dnešních dnů, upře svůj zrak nejprve vzhůru. Stavitelé proto velmi dobře věděli, že kopule kostela má pro výsledek jejich práce zásadní význam. V
Je na místě připomenout, že architekt Jan Blažej Santini Eichl disponoval mimořádnými znalostmi matematiky, geometrie, numerologie, byl znalcem kabaly a to se promítalo také do jeho díla. Numerologie, která z kabaly vychází, popisuje číslo 5 jako symbol tajných nauk, kříže a pyramid. 5 písmen má také latinské slovo takuji. Mlčel jsem. Dominantou prostoru oltáře je socha svatého Jana Nepomuckého, stojícího na zeměkouli a stoupajícího opticky k nebesům. 5 osmicípých cisterciáckých hvězd na zeměkouli pak symbolizuje 5 kontinentů, na kterých bylo šířeno křesťanství. Zeměkoule je obklopena 3 anděly kompozičně rozmístěnými do tvaru písmene V. Další 2 stejně velcí andělé po stranách odhrnují baldachín, který tvoří pozadí celého výjevu. 5 hvězd a 3 andělé mohou také naznačovat číslovku 53, tedy předpokládaný věk, jehož se dožil Jan Nepomucký. V kostele najdeme celou řadu dalších symbolů, nemluvě o dokonalé akustice a lomu světla, jež dává prostoru těžko popsatelnou povahu čehosi soustředěného a současně rozevřeného. V jeho centru, ve špici kopule, je pak velký červený jazyk obklopený plameny. Původně zde měla být 10cípá hvězda, jenomže pro kostel se v průběhu stavby podařilo získat vzácnou relikvii – lingulu svatého Jana Nepomuckého, tedy kost, k níž je přirostlý jazyk. Je tedy kostel mimo jiné i relikviářem? Nebo nám stavitelé naznačují, že kdo porozumí jazyku symbolů, odhalí jiné, dosud nezjevené tajemství? Záhadu zázračně objevené tkáně podrobili vědci rozboru v roce 1973 a došli k závěru, že se nejedná o jazyk, ale o část mozku se sraženou krví. Tak nevím, mozek, který se smrsknul do tvaru jazyka a při exhumaci trochu zčervená a na chvíli znovu jakoby ožije? Je to náhoda nebo znamení? A nelze se ubránit dojmu, že i Santiniho jazyk zůstává tajemným a v mnoha ohledech nerozluštěným. Co nám chtěl Jan Blažej Santini sdělit? Jeho dílo je tak promyšlené, že zavdává příčinu mnohým záhadologům i romanopiscům k úchvatným teoriím. Někteří věří v zásah mimozemských civilizací, jiní v existenci vzácného templářského pokladu ukrytého v podzemí. Miloš Urban ve svém románu Santiniho jazyk předkládá čtenáři fascinující domněnku, že nejvýznamnější stavby tohoto architekta v Čechách a na Moravě vytvářejí 5 hvězd. Spojíte-li je určitým způsobem, vznikne vám obraz mučedníka vrženého do Vltavy. Jeho hlava je pak zde, ve Žďáru. Hlava, v níž je ukryt jazyk. A nebo je poselství ještě záhadnější? Kdo ví? Pokud bychom se ale soustředili jen na tajemné symboly, působila by stavba příliš racionálně a vykonstruovaně. A to by nebylo ani vůči Santinimu, ani vůči svatému Janovi Nepomuckému spravedlivé.
Kostel na Zelené hoře se brzy stal jedním z nejnavštěvovanějších poutních míst a v jeho areálu proběhly mnohé velkolepé barokní slavnosti. Ale to bohužel netrvalo dlouho. Situace se dramaticky změnila 16. července 1784, kdy nečekaný a zničující požár připravil kostel i ambit o střechu. Po požáru došlo k poněkud zvláštní a nečekané události. Opat kláštera Otto Steinbach z Kranichštejna totiž poslal panovníkovi Josefu II. Žádost o zrušení kláštera. Co ho k tomu vedlo, zůstává dodnes trochu záhadou. Nicméně Josef II. Žádosti vyhověl. Klášter byl uzavřen a kostel určen k likvidaci. Byla doba osvícenství a ta nebyla příliš nakloněna pořádání poutí. Opravovat tedy poutní kostel bylo v rozporu s trendem tehdejší doby. Přesto se žďárští rozhodli uspořádat sbírku, z jejíhož výnosu měl být kostel opraven. Podařilo se ovšem pouze provizorně zakrýt poničenou střechu. Pozoruhodné je, že věřící a občané Žďáru měli v těchto těžkých časech k poutnímu svatostánku mnohem vřelejší vztah než sami představitelé církve. Po několika letech se z jejich strany znovu objevily snahy o opravu kostela, což se setkalo s příznivější odezvou u městských úřadů než u biskupa Lachenbachera. Veřejnost si i tak vymohla svou. Kostel zachránilo to, že se do jeho areálu přemístil žďárský hřbitov a krajský úřad povolil nezbytné opravy. Stavba byla znovu zastřešena a pokračovalo se v dalších rekonstrukcích. Počátkem 19. století se v kostele svatého Jana Nepomuckého opět začaly sloužit mše a stal se znovu poutním místem. Dnes se tu už nepohřbívá a hroby jsou postupně přemísťovány na nedaleký nový hřbitov. A tak nás v budoucnosti opět čeká prázdný prostor, který umožní vnímat to, co je středobodem poutního místa. Samotný kostel. A je to prostor, který si soustředění opravdu zaslouží, protože pak začíná odhalovat svá tajemství. Svatý Jan z Nepomuku se stal inspirací pro mnohé umělce. Setkáváme se s ním u cest, v kostelích či na mostech. Mívá v náručí knihu nebo kříž a stává se doslova tichým svědkem našich vlastních životů. Svatojánský zázrak přijal architekt Jan Blažej Santýny Eichl jako boží pokyn ke své vrcholné stavbě. Stavbě, do níž vložil veškerý svůj znalosti, ale i osobní poselství a odkaz. Jedna stará česká modlitba říká: svatý Jene z Nepomuku, drž nad námi svoji ruku, ať nám Bůh dá, co dal tobě, by náš jazyk neschnil v hrobě. A je dokladem toho, že pro věřící byla a je postava tohoto svědce a mučedníka velikou autoritou. Už mnohokrát se zdálo, že osud jedné z nejoriginálnějších staveb evropského baroka je téměř spečetěn, ale právě zásluhou mnoha lidí ze Žďárska i odinut byla zachráněna a zachována do dnešních dnů. A pokud se na nás tito zachránci odněkud zhora dívají, pak zapsání kostela svatého Jana Nepomuckého do seznamu přírodního a kulturního dědictví UNESCO je jistě velmi těžší.
Ostatně tak jako nás.